Dneska vám tu ukážu pár QR kódů. Třeba jako ten, co jsem teď naskenoval. Ale já vám to ukážu. Tady jsou moje screenshoty. Třeba tenhle. To si označte. Potom tenhle na Tranka. A to je asi tak všechno. A jako bylo to, a mám tu další QR kódy, ale ty si ukážu, jo? Když chcete speciální věcičky, tady by měl být nějaký QR kódík, potom tady je tenhle QR kódík, potom tady, potom tady, a to je starý, potom tenhle, potom tenhle, a potom ještě tenhle, a tenhle, a tenhle, a je to docela dobrý. Tak ty QR kódíčky naskenujte a jsou to dobré QR kódy, třeba jako, nevím, nějaké QR kódy, tenhle. Některé QR kódy jsou neplatné a čaute.